Akkor berek? Ja. Upszik? Upszik? Konyiku. Krucsinek? Krucsinek? Exi. Kobi garni, na? Stárko. Tami, pojď. Tami. Tak, šikovna. Exiku. Exiku. Orča šikovná, tak je hodná orinka. I kobík. Kobíku, běž, běž, honem. Pomalu. Hodná, Orča, hodná. Exík, šikovný, jo. Orčo. Koník, volno. Tami. Stárku. Tak, šikovný, hodný. Hodný. Džumenka, máš balonek?